Dobrý den, Mařenko. Dobrý den, Lojzičko. Mařenko, dnes to oslavíme. Já vím, Lojzičku. Co víš? No, že to dneska oslavíme. No, ale už zase pláčeš, Mařenko. Mám pro tebe překvapení. Teď budeme žít docela jinak. Teď už nemusíme počítat s každým grejcarem. Mařenko, zde jsem totiž jmenován zástupcem pana ředitele. No, tak vidíš. No tak, co pak z toho nemáš radost, Mařenko? No co je zas? Na nic si nevzpomínáš. Co má být? No, dneska je přece 2. Ale vidíš 2, já bych byl samou radostí málem zapomněl, že dnes mám. No jo, máme platit telefon, víš? Ano, telefon! Nehledal mě nikdo, Mařenko? Ne, Lojzičku. Počkej, už dost, Mařenko. Tak málo? Já dnes ani nemám nějak hlad. Zdá se, že ti ty večírky s tvými kolegy nějak nesvědčí. Teď. Co je? Slyšela jsi kroky? Vůbec ne. Ty někoho očekáváš? Ne, vůbec ne, ale když někdy člověk někoho neočekává, on už třeba stojí za dveřmi. Co by tam stál, tak by přece zazvonil. No, možná, že porouchaný zvonek. Tak by přece zaklepal. No, to máš taky pravdu. Co je? Minerálka. A tak, postavte to sem. Je to placeno? Ano, pane. Počkejte. Tady máte. Děkuji vám, poklonám. Dobrý den. Co to bylo, Lojzičko? Minerálka. No, co by to bylo? Dobrou chuť, Mařenko. Dobrou chuť, Lojzičko. Děkuji. Nezdá se ti, že je tu dnes nějak děsně horko? Vůbec ne, Lojzičku. Je tu jako obvykle 16 stupňů. No. A ještě něco jsem ti zapomněl říct, Mařenko. Co pak, Lojzičku? Víš, dnes večer. Ano, Lojzičku, dnes večer. Jdu pryč. Ty jdeš pryč? No tak neplač zase a pochop to. Mám důležitou schůzku. Neklepal nikdo? Ne. Mám důležitou schůzku s panem ředitelem. Musíme si spolu domluvit ještě nějaké podrobnosti. Ale Lojzičku, dnes večer přece. Není to nic platné, Mařenko, ale dnes si musíš tu partii domina odříct. No to snad chápeš, když mě pan ředitel pozval, že tam jít musím. Ale já ti upřímně a poctivě říkám, já tam jdu hrozně nerad. Co je? Jdi otevřít. Prosím tě, jdi otevřít a nikoho sem nepouštěj, rozumíš? Nikoho, ať je to kdokoliv. Řekni, že jsem odešel a že už se dnes nevrátím. Tedy za žádných okolností, že se nevrátím. Tedy zkrátka nevrátím se vůbec.